Vítejte u 96. dílu Zink News. World of Warcraft netřeba představovat. Za 15 let výročí, které hra aktuálně slaví, se titul stal králem MMORPG žánru. Miliony lidí po celém světě strávili tisíce hodin na Azerotu, kde se vše odehrává. V pondělí o půlnoci vyšel v pořadí již osmý datadisk, tentokrát s podtitulem Shadowlands, který nás zavedl na druhou stranu, do míst, kde o duše zemřelých nebude nouze, již nyní máte možnost se vydat po stopách zrádné sylvanes a nového zla nesoucí jméno The Jailer. Máte v plánu se vrhnout do nového rozšíření, nebo jste nad hrou ji zlomili hůl? Dejte nám to vidět v komentářích. Není tomu dávno, co došlo k úniku přibližně 20 minut prologu za Nomáda v Cyberpunk 2077, hraného na konzoli PlayStation 4. Pokud si ale nechcete značnou část prologu vyzradit a chcete vidět, jak hra bude na konzolích od PlayStationu skutečně vypadat, tak nyní máte možnost. Tento týden totiž oficiální kanály CD Projektu Red vypustili nové video, v němž porovnávají verzi pro PlayStation 4 Pro a PlayStation 5. U PlayStation 5 i nadále platí, že plnohodnotný Next Gen upgrade dorazí až po vydání. Nutno ale říci, že hra vypadá velmi dobře. Jak se líbí vám? Stále jsme ale neměli možnost vidět hru na původních konzolích, zejména na nejslabším Xbox One. Bude tedy zajímavé sledovat, jak si vývojáři poradí s těmi nejslabšími konzolemi to známé studio Rockstar Games v týdnu prostřednictvím svých sociálních sítí oznámilo, že již 1. prosince se dočkáme vydání režimu Red Dead Online jakožto samotné hry. Vůbec poprvé se tak budou moci do online verze tohoto neuvěřitelně propracovaného světa vydat i hráči, kteří si doposud nezakoupili základní hru, protože například nebyli zainteresováni do příběhové části a nechtěli tak za hru dávat stále poměrně vysokou částku. Počátkem příštího měsíce bude hra dostupná na všech platformách. Nejzajímavější je ovšem cenovka, která bude až do 15. února čítat 4,99 dolarů, tedy necelých 150 korun. Po tomto datu dojde k jejímu navýšení na necelých 20 dolarů. V Duchu vesmírného létání, explorace planetárních povrchů a magických světů se nesl minulý týden s hrami zdarma na Epic Games Store, jelikož všichni jeho uživatelé si mohli bezplatně aktivovat povedené Elite Dangers a k tomu navíc zajímavou kombinaci vizuální novely s rychlými pazobitvami v The World Next Door. Ovšem ode dneška budou mít radost především všichni příznivci těžké mašinérie a nepropustných terénů. Své možnosti přidání do knihovničky se totiž tentokrát dočkal offroadový simulátor Runner. Jedná se o předchůdce Letošnímu SnowRunneru, který opět měl na starosti Celek ze Saber Interactive, a vydání obstaral Focus Home Interactive. Hru se aktivovat do 3. prosince. Respektovaný web VG Charts, zaměřený na sledování prodejů her i herního hardwaru, zveřejnil čísla prodejů nových konzolí za jejich první týden, tedy období mezi 8. a 14. listopadem. Během svého prvního týdne překonali prodeje konzole PlayStation 5 s 1 483 910 kusy kombinované prodeje konzolí Xbox Series X a Xbox Series S s 1 345 386 kusy. Je zároveň vhodné dodat, že zatímco Xbox v tom tomto období odstartoval po celém světě, PlayStation ve stejném období Evropu vynechal. Nové konzole budou velmi pravděpodobně trpět nedostatkem zásob při nejmenším do začátku roku 2021, jelikož dostupné kusy se zatím pokaždé vyprodají během několika minut. Již je pár let tradicí, že se každý měsíc díky konzolovým předplatným dočkáváme pravidelné nadílky několika her zdarma. Prosinec se blíží mílovými kroky, což samozřejmě znamená obměnu nabídky, kdy se i tentokrát můžeme těšit na čtyři zajímavé tituly. Od 1. do 31. prosince si do knihovny budeme moci přidat The Raven Remastered. Od stejného dne, avšak jen do 15. prosince si taktéž půjde aktivovat spin-off série Saints Row s podtitulem Get Out of Hell. Polovina měsíce, respektive 16.12., pak bude patřit Her, kdy tu první si půjde do knihovny přidat až do 15. ledna, Tou je rychlá střílečka Blíd 2. Druhý kousek se následovně jmenuje Stacking. Tento titul si můžete aktivovat do 31. prosince. Původní datum vydání Far Cry 6 stanovil Ubisoft Toronto na 18. února příštího roku. Světová situace ohledně koronaviru a s ním spojená práce z domova však proces vývoje stížila a proto se musel launch posunout. Podobnému odsunutí se nevyhnul ani připravovaný díl Rainbow Six Quarantine. Obě hry pak podle Ubisoftu měly být v období od 1. dubna 2021 do konce března roku 2022. Díky nejnovějšímu úniku to však vypadá, že bychom se her mohli dočkat dříve. Na Microsoft Store se dala na najít stránka nabízející Far Cry 6, která uváděla, že datum vydání je stanoveno na 26. května roku 2021. Fungovalo i tlačítko na předobjednávku. Je tedy možné, že jsme novému dílu této zaběhlé série blíž, než si myslíme. Samozřejmě se nedá nic potvrdit na 100%. Far Cry 6 vyjde na všechny dostupné platformy a nabídne i bezplatný přechod ze staré generace konzolí na novou.